Stovky příznivců Miloše Zemana sledují akci z třetího nádvoří Pražského hradu. Jak jste se na dnešek připravovala? V kolik jste vyjížděli? No, jsem z Chebu a vyjížděli jsme ve 16:45. No, že, a je to taková radostná událost pro nás. Přišla jsem podpořit našeho budoucího prezidenta. Odkud jste a kolik vás přijelo celkem? My jsme z Karlovarského kraje a nevím přesně, kolik nás přijelo, ale byl to tak jako celý autobus přibližně. Proč podporujete Miloše Zemana? No, jeho názory mi přijdou rozumné a je mi sympatický. Jížděli jsme s Havlíčkova Brodu o 4:30 ráno. Dnešek, co pro nás znamená? Mysleli jsme si, podíváme se do Prahy, užijeme si chvilku slávy s naším kandidátem. Co pro vás znamená Miloš Zeman? Znamená pro nás, že nebude ten typ, na kterého by se museli podávat žaloby.